Zítra v 5:35 hodin ráno uplyne 70 let od justiční vraždy Milady Horákové. Uctěme její památku a odkaz, který je stále aktuální. Ne, republiku si rozvracet nenecháme. Obžalovaná doktor Milada Horáková patřila v parlamentě mezi hrstku poslanců, kteří odmítli spolupracovat s obrozenou Národní frontou. Obžalovaná Horáková je zločinnou organizátorkou celého zažalovaného záškodnického spiknutí. Slavný státní soude, jaké byly pohnutky mého jednání. Myslím, že i během vyšetřování u státní bezpečnosti vyšlo najevo, že nebyly nízké a nečestné. Já bych lhala státní soude, kdybych řekla, že jsem změnila své přesvědčení a že jsem docela jiná. To by nebylo pravdivé a poctivé. Horáková je nepoučitelná, její nenávist k lidově demokratickému zřízení je bezmezná. V tisících rezolucí s hnusem se odvrací náš lid od těchto zrádců. A naše dobré ženy a mámy se ptají, kam jste dali srdce, vy, obžalovaná Horáková, Kleinerová, Zemínová. Občané soudci, jménem lidu suďte zrádce, chraňte mír. Žádám slavný státní soud, nech rozsudek dopadne tvrdě na všechny žalovat. Jménem republiky státní soud v Praze uznal po hlavním přelíčení provedeném ve dnech 31. Libra téhož zákona a odsuzují se za to doktorka Milada Horáková k trestu smrti, Jan Buchal k trestu smrti, doktor Oldřich Pecl k trestu smrti, Záviš Kalandra k trestu smrti. Janičko, miláčku, dceruško, Věro, sestřičko má, Pepíčku, táto můj, babinko, holčičky Věro, Aničko, Božko. A ty můj zatoulaný, drahý, jediný, krásný muži. Cítím, stojíte tu se mnou. Teď ještě pevný ruky stisk. Ptáci už se probouzejí. Začíná svítat. Jdu s hlavou vztyčenou. Buďte zdraví. Jsem jen a jen vaše, Milada.